Jak na běžící páse, prostě dostanete víc do zrcadla jak volnej host. No a právě oni mají toho vnikajícího oni mají toho trenéra, toho olympijského vítěze nebo toho. To mi říkal, když jsme se tam ten vysoký. Takový vysoký brýlí. Jo, vypadá jako trenér. Tak ten je, že to je olympijský mistr světa. A je to z nějaký úplně, není to Holanďan vůbec. Od někaď, a oni si ho prostě zaplatili, jo? Il a vachement évolué. Pokud má novou čepel. On si vzal ten zpátky, ten samý součas, který byl hlavní. On si vybaloval druhý. Jsi dal ten samý, co předtím nedal. Tak to je průser. On má nové, má všechno nový. Co? To je na tom to samé. Je připraven. To je dobrý. Je vždycky takový stres, když to jednou nevidí, tak aby nestal červený. To včera všechno kontrolovat, Ale oni, viděl jsem to taky, a oni ty závaží některý, oni jsou blbý. Dobře. Oni některý mají vybroušený ten, jak se to přikládá k tomu, tak to mají vybroušený a špatně to spíná potom. Jo. Aj si byl. Dobrý. Jo! Jo. Bravo. Bravo, Silvio. Pojď! Bravo, mă! Pojď! Hai, Silvio! Pojď! Ještě pevná, pojď! Jo. Bravo! Hai că e bine! To je, Flerek. Proto. Bravo, mă! Bravo! Kontrole, pojď! Ne! Nedělávej tam tu čepel! Jo! To bylo krásně odečené dozadu. Hai, Silvio, tati, hai! Jo! Jinak ten roku je třetí kadec. Ne, výpěra.